Každý má rád peníze, krásně vypadají, krásně voní a v případě nouze i docela dobře hřejou. Peníze prostě nejde nemít rád, takže kdo tvrdí opak, s největší pravděpodobností lže. Pokud to teda není youtuber, protože ty to dělají hlavně pro lidi. No a s příchodem a rozmachem internetu se samozřejmě otevřely nové možnosti, jak vydělávat peníze rychleji, bezpečněji a z pohodlí vašeho domova. Jasně. Internet vám otevírá neomezené možnosti, proto přestaňte sbírat lajky a začněte se věnovat něčemu, co vám vydělá pořádně velký balík peněz. Třeba můžete na internetu prodávat drogy, nebo prodávat kurvy, no a nebo můžete být PewDiePie. A k tomu prodávat drogy, ale pak je tady ještě jedna možnost. Donate. Aneb, proč klečet na staromáku, když to jde v pohodlí domova? Tak jo, zdravím lidi, zdravím celou svoji army, zdravím prostě úplně každýho, kdo tohle to teď právě sleduje. A dneska jsem se rozhodl udělat pro vás něco tady opořádně od mýho srdíčka, něco extra. Rozhodl jsem se totiž, protože spolu trávíme docela dost času a známe se už docela dost blízko a protože vás je strašně moc, tak si myslím, že se vám to bude líbit. Protože tohle prostě stojí za to. Prostě jo. Vidíte tu symfonii? Vyzařuje z toho něco až poetického. Tak to, dámy a pánové, takto. Já si představuju humor na úrovni. Když přijdu každý večer urvaný z uranových dolů, tohle je přesně to, co chci vidět. Ne, prostě už nikdy v životě nechci vidět nic jinýho. Na, vem si moje těžce vydřený peníze, na! Cože? Kámo, ty jsi magor! 10 000, kámo! Na, ježiš, to kámo, hele, jestli ti to bude chybět, tak mi napiš, já ti to vrátím, já to u tebe nechci, kámo, jestli ti bude chybět, já pro tebe udělám úplně všechno, ty jsi magor! Kámo, mámo, běž nakoupit jídlo, máme peníze, ty jsi magor! Táni, ty tomu vůbec nerozumíš! Kámo, já udělám úplně všechno, napiš, co mám udělat, já to udělám! Tak, a teď už víte, jak vydělávat velký cash. Vítejte na internetu. Bože. No do prdele. Super. Minový pole.